Pokročilý Scrum pro Scrum Mastery, kteří potřebují načerpat novou energii a hlavně inspiraci od ostatních Scrum Masterů z jiných firm. Poznáš spoustu lidí, kteří mají různé zkušenosti, různé názory, zažili si spoustu věcí, můžou ti toho předat hrozně moc. Dobrá experience na vytvoření networkingu, potkání ostatních Scrum Masterů nebo Agile Coachů a šerování zkušeností. To člověku otevře trošku víc obzory, vytvoří se nové kodekce. Budeme se do hloubky věnovat třem hlavním aspektům role Scrum Mastera. Jak posilovat a budovat týmovou spolupráci a týmovou zodpovědnost, jak pracovat s product ownerem a podporovat ho, či vaší společní misi za úspěšným produktem, jak mít dopad na úrovni celé organizace, ne pouze ve vlastním týmu. No, Karel je profík. Je to člověk, který umí hodně přemýšlet mimo tradiční způsob agilního způsobu práce, nás přived na spoustu věcí, které si myslím, že jsme do téhle doby neviděli nebo jsme nevěděli. Většina cvičení v kurzu je formou tzv. Liberating Structures. Facilitační techniky, těch je Karel podle mě opravdu vynikající. Co používám velmi rád, jsou Liberating Structures. Ty jsem si nastudoval a opravdu mnoho z nich používám v práci, tak i mimo práci. Jak je vlastně použít při workshopech a na zbližování týmu? Liberating Structures jsou facilitační techniky, který pro libovolně velkou skupinu vytváří příležitosti, aby každý participoval, sdílel a přispíval. A vy tak budete moci sdílet své zkušenosti, učit se jeden od druhého a odnesete si víc inspirace nejenom od trenéra, nejenom z oficiálních materiálů, ale hlavně z firem ostatních účastníků. My jsme nasdíleli spoustu zkušeností z různých firem a naučili se spousta z jiných technik. Jako bonusový téma se budeme zabývat system thinking a system modeling, to znamená sledování organizace jako systému, pozorování, jak různé organizační elementy mají na sebe navzájem vliv a jaký mají vliv na chování lidí ve firmě. Vracím se sem vždycky rád proto, že si něco nového vyzkouším, osvojím a pak to můžu aplikovat v naší firmě.